Tak botám dávám 4 z 10, protože prostě proto. No a já doufám, že příště tady budeme mít nějaký boty, který líp ohodnotím. A teda u 4. dílu. Čus. Tyhle, konečně asi můžeš být normální, máme to. Cože? Že můžeš být normální. Jo, takhle. Tyhle, co to děláš zase? Piju, chceš taky?